Ať se práší za kočárem. Slušný VHS-ko. Hoši, zase, dohrejte tu ještě. Dohrejte tu. Není konec. Borci, koncentrace. Je dobře. Cikicoka, cikicoka! Cikicoka, cikicoka! To je do telefonu. Ne, těmu musíme pozdravit snad, ne? To je nějaký celovečerní film? Fake fotbal. Fake pár minut. To je počástko, kluci. Natáčíte vevnitř, ne? Ale nemůžeš nikdy říct. Zase u toho musí přemýšlet. Se práší za kočárem. Čau Pardubáci, dneska držíme do Budějovic a zítra nás tam čeká důležitý zápas, tak budeme rádi za každou vaši podporu. Jsem to uklidil. Jsem to zase vymyslel. Myslí to. Já jsem přijel. Zdraví šupy. Zdraví. Jsi tam vzal horálku? No. Ten za kilo, jak si můžu. Já musím ještě jeden bráček. Slušný VHS-ko. To je celo večerní film. Kolik toho dneska má. To ano. Dobře. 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 Dobře
jsme tam spolu všichni, ty vole. A ty jdu cítit zase. To zvládneme to dneska. Pojďte, pojďte, vole. Pablo, always like this. We will play long balls, not. Miško, nebude to stačit. Musí dát gol. Dole, už máme výborný přechod. Kurva, kvalitně poslední 30 metrů. Mišáku, ale tak vystřel. Neřeknu půl slova. Nemůžem to přehrát. Vystřelte. Tichý. Když to máš vyvalený, tak zakončí pořádně, vole. Zavří oči klidně. Ale kurva, musíme to řešit, vole. Jo, borci. Hybl a tak the line, for sure. OK, bro. Be ready. OK, always be. Side position. Like this. Ty pořád bočně, organizovaně. Jo, hali. Pořád mluví. Jo, nabírá to. Ve vápně, pozor. Hoši, zase, dohrejte to ještě. Dohrejte to. Není konec. Borci, koncentrace. Teď 5 minut. Ne 5, 50 minut. Ty by nás zatlačili chvilinku. Udržte organizaci hry. Agresivně jako teďka, pičo. Zodpovědně, sprintem návraty dozadu. Ale teďka nikam nechytkáme, vůle. Jsme si náma, vždycky nikam vyskočíme, tam dneska zaběhne místo tebe. Ze hřiště odchází s číslem 33 Tomáš Zlatohlávek. No, měl jsi.
Je dobře! Prorvali, vole! A budeme se na vás těšit proti Zlínu na domácím stadionu. Mějte se, Pardubáci. Čau. Je to krásný pocit. Já jsem rád, že se mi to konečně poštěstilo. Čekal jsem na to dlouho a když vyhráme 1-0, to je ještě lepší. Bylo strašně důležitý, protože vlastně co Pardubice jsou v lize, tak za 6 zápasů ještě nevyhráli. Pětkrát prohráli, jednou remizovali. A podle mě se mi celou dobu lepší. Zase hráči, kteří tam přišli, pomohli. Takhle má vypadat tým, kluci. Bomba, nicméně necouvé, musíme být lepší ještě. Lepší, ale skvělý zápas, ale musíme být lepší ještě. Je to tak, Mišo? Necouvé. Ale dva dny volna, kluci, zítra volno. Jo! Ale jsem rád, že jsou na poroce kluci je rážiští, vole. Popracujeme a jdeme porazit z nich borci. OK? Jo! Cikicoka, cikicoka! Cikicoka, cikicoka! Cikicoka, cikicoka! Tomáš Solil byl u toho, když Pardubáci vyhráli v Budějovicích 1-0. Určitě vždycky za 3 body je takový jako povzbuzení pro ten tým, protože to jsem se zapomněl, to se stříhaný. To bych neboj se. Ještě jednu tu otázku teda. Jasně.